Neuvěřitelný zájem návštěvníků byl o slavnosti pořádané v sobotu 4. září v Bílině. Městská policie musela řešit dopravu a mnozí řidiči sem mířili zbytečně, protože možnosti parkování před lázeňským areálem Kyselky, kde se akce konala, byly rychle naplněné. Návštěvníky sem ale vozil vláček a pěšky to také není z města daleko. Po roční pauze nachystala Bílina ve spolupráci se severočeskými doly program, atrakce a zajímavosti, které naplnily rozlehlý prostor lázeňského parku. Pro děti byly nejpřitažlivější pouťové atrakce, ale i pro zbytek rodin zde bylo zajímavých a příjemných míst se stánky, občerstvením a dalšími nabídkami mnohem víc. Neskutečný zájem a apetit sotva stačili výrobci pochutin a prodejci nápojů uspokojit. Většině návštěvníků však pouze kulinářské zážitky nestačily. V areálu se jim představovali Dům dětí a mládeže a bílinské sportovní organizace, jako například hokejový klub HC Draci. Poptávku po kulturním vyžití a po hudbě nabízela naplnit řada míst a scén. Na zahradě restaurace Ukádi hrály dechovky a v prostorách areálu Kafáč byla situována další z nich. Mimo jiných hudebníků se zde představila se svými žáky také základní umělecká škola v Bílině. Hlavní a největší scéna byla postavena jako vždy v letním kině v horní části parku. Během odpoledne zde zahrály skupiny Marpo, MIG-21 a k večeru mladá zpěvačka Kateřina Marie Tichá. Později vystoupily kapely Oceán a Jelen. Lidé s gustem kombinovali kulinářské požitky s kulturními a většina si jich sobotu v Bílině na Teplicku opravdu užila. Na oslavách Dne horníků bylo vidět, že lidem v dlouhém čase covidových omezení podobné akce nesmírně chyběly. Jedno, kam se spolu vydáme, nic tam nečeká.